Já teďko nesu sice zprávy, které nejsou úplně fajn pro herní komunitu, ale pro někoho možná fajn jsou, kdo ví. MSI totiž představila nový herní monitor na posledním veletrhu CES někdy zhruba minulý týden a jde o to, že ten monitor má v sobě implementovanou umělou inteligenci. Prezentovali to na celkem zatím jednoduchým příkladu, a to na lolku, jak tady máte minimapu, tak když ve vašem okolí popne nějaký oponent, tak to ta umělá inteligence v reálném čase takhle pěkně vypíše na ten monitor, jo? Přes tady ten overlay. Což teda dle tady toho příkladu znamená, že se nebudete prakticky muset vůbec koukat na radar. Protože ta umělá inteligence vám to naservíruje přímo do centru dění. Já vám to video potom celý ještě hodím do popisku, je to z kanálu TechSource a ten pán byl přímo na tom veletrhu, působí to tak na mě a komentuje to, říká k tomu nějaký své vlastní názory a vlastně tam jsou i ty specifikace toho monitoru. Je to klasický herní monitor, takže tuším 144 Hz obnovovací frekvence kvůli tomu, že má vyšší rozlišení, 4K rozlišení. Takže na první pohled by se dalo říct k nerozeznání od klasického herního monitoru. No a tady už se trošku dostáváme k tomu problému, co s váma chci řešit. Jelikož ta umělá inteligence je implementována přímo v tom herním monitoru, což vlastně zpracovává všechen ten výstup potom skrz ten overlay, čítovací overlay, ten monitor samotný, tak počítač nemá absolutně šanci poznat, že něco takového používáte. Systém tady toho AI podvádění není úplně novej, je to už celkem dlouho řešená záležitost. Jenže ten fakt, že se to teď bude implementovat přímo do herních monitorů, je celkem takovej jakože do nebe volající. Když se proklikáte na stránce msi.com, tak naleznete tady tu aplikaci Gaming Intelligence, kterou si můžete stáhnout do počítače, nastavit tam vlastně, naprogramovat, natrénovat ten model té umělé inteligence přímo pro tu vaši hru, nebo pravděpodobně stáhnout už natrénovaný model někoho jiného a implementovat to do toho monitoru. Mají tady opět změněny nějaký základní funkce, že třeba smart crosshair, že ten crosshair bude vždycky viditelný v návaznosti na to, jaký prostředí se koukáte. Takže zjednoduše řečeno, když máte zelený crosshair a kouknete se na trávu, tak se vám ten crosshair třeba změní na fialovou barvu. Budete si moc nastavit shortcut, kdy vám ten monitor automaticky zazumuje na určitou část obrazu. A zároveň slibují něco jako AI Vision, tedy umělou inteligenci, která vám bude zlepšovat obraz, aby byl přirozenější na oči, aby byly třeba zvýšený detaily tmavých míst, jas, gamma, saturace, digitální vibrace, jo, takže vy si nebudete muset jako doteď zvedat přes nějaký filtry nebo přes nastavení barev vlastně saturaci, jas, všechno nahoru, abyste měli dobrou vizi v kompetitivním světě, kde jsou třeba temné místa, ale teďkon to za vás bude řešit ta umělá inteligence, že vlastně jenom ty místa, které jsou tmavá, tak bude zesvětlovat nebo nějak upravovat barvy. Tady to nemá s umělou inteligencí nic společného, ale mají teda KVMko, což zní celkem cool, protože když si do toho monitoru píchnete víc zařízení, třeba notebook a počítač, a zároveň do toho monitoru připojíte své periférie jako klávesnice a myš, tak přes nějaký switch na tom monitoru, přes nějaký shortcut si budete moct určovat, do jakého toho zařízení půjde vaše klávesnice a myš, jestli do toho notebooku nebo do toho počítače, jo? Abyste nemuseli vytahovat ty USB kabely nebo mít nějaký USB převodníky, tak je integrovaný přímo v tom monitoru. Jinak tenhle monitor nic nemění na výsledku toho, že ta umělá inteligence se rozvíjí a bude vlastně používána v našem herním světě, ať už se nám to líbí nebo ne. Každopádně stojí ještě za zmínku, že tohle to je něco, co už tady nějaký pátek jede. Našel jsem tady video týpka nějakého Kamala Cartera, je to už rok starý a ukazuje to na hře Unturned, nebo jak se jmenuje, je to prostě Roblox. A tady zrovna ukazuje, jak kreslí bounding boxy, jak natahuje bounding boxy přes point of interests, jo, že vy vidíte, určitě jste to někdy viděli, je to v takovýto klasický rozpoznávání objektů díky umělé inteligenci, jo? Že vy natrénujete model a ta umělá inteligence potom je schopná poznat z nějakého videofeedu, co se na tom videofeedu nachází a vlastně označovat to, jo? Nějak s tím v návaznosti na to nějak pracovat s nějakou pravděpodobností toho propočtu, že třeba to pozná, nebo jestli z toho, že tady to auto je na 92% auto, tady to je na 77% autobus. A tohle to samý vlastně se bude dát dělat na tom monitoru, vy si natrénujete model toho, jak chcete, aby fungovalo snímání těch určitých obrazů nebo dění v tom digitálním světě a ten monitor vám to bude potom prezentovat. Takže pokud třeba hrajete Warzone a jste zrovna v jeden moment fokusnutý na to, že třeba sbíráte něco ze země nebo koukáte zrovna na centr dění a nevšimli byste si, že v pravém dolním rohu vaší obrazovky někdo běží v dálce, tak ta umělá inteligence vám kolem toho vytvoří prostě čtvereček a řekne třeba upozorní ještě a pozor, tamhle dole se něco děje, počítej s tím. Ten týpek tady dokonce ještě jako vytváří motu
kůrek na svojí myš, jo, že ta umělá inteligence ještě v návaznosti na to, co vidí, tak je schopná hýbat tou myší, jako kdyby s ní hýbal člověk, dal prostě kolem ní nějaký kolečka na motoru, jo, a tady to prezentuje, že ta myš vlastně sama jezdí, jakoby, nebo mu pomáhá mu ta myš aimit, jo, jako... A naprostá šílenost, jako pěkný projekt. No ale jestli jste mě vnímali, tak víte, že ta umělá inteligence pracuje s tím videofeedem. Což znamená, pokud v dnešní době máte třeba dva počítače, tak si můžete z toho hlavního herního počítače vyvíst obraz klasicky přes HDMI out, si můžete vyvíst obraz do druhého počítače, kde máte střihovou kartu. Do toho počítače vám teda jde obraz toho prvního počítače a v tom druhém počítači můžete už pomocí umělé inteligence v reálném čase pracovat s tím obrazem. Nic vám potom nebrání vlastně si na monitoru switchnout PS3 z toho druhého počítače, takže vy vlastně jediné, co vidíte, je už zpracovaný, umělou inteligencí zpracovaný obraz z druhého počítače v reálném čase. Takže ten počítač, na kterém hrajete, nemá absolutně jak poznat, že používáte nějakou takovouhle výhodu umělé inteligence. Anti-cheat nemá jak to poznat, protože ten obraz už jde z vašeho počítače pryč. A to, jak s ním potom nakládáte v postprocesingu, je už jenom na vás. Jestli si tam upravíte nějak barvy, jestli tam budete mít přesto nějaký overlay, svůj vlastní HUD a podobně, nebo vlastně tu umělou inteligenci, nikdo nemá šanci to poznat, že něco takového děláte. Nikdo. Nikdo. Pokud teda nebude stát přímo jako za váma. No a samozřejmě se to bude vyvíjet, že jo? Teď jsme tady měli prezentovaný, že to je prostě minimapa v LOLku, která je prezentovaná do toho jakoby 3D světa, z jaký části na vás kdo útočí. Nebude problém, když třeba hrajete kody a někdo z vašich teammateů bude mít UAV, tím pádem vidíte na radaru pozici svých oponentů, tak vy už nemusíte koukat na ten radar, protože ta umělá inteligence vám to bude vykreslovat, co v tom prostoru v návaznosti té vzdálenosti od vás a na jakých hodinách se ten oponent bude pohybovat. Takže je to takový jakoby šílený pomocník. Je to, jako kdybyste za sebou měli někoho, kdo vám v reálném čase instantně nerušivě radí, hele pozor, tady se něco děje. A to je všechno jenom začátek, protože my víme, že tu umělou inteligenci můžeme trénovat. Navíc teda všechno, co my vidíme a všechno, co my slyšíme, vidí a slyší i ta umělá inteligence a v návaznosti na to s tím může nějak pracovat. Ale to se tady zatím bavíme o všem jenom, co vidíme a slyšíme, ale my si taky něco myslíme. A ta umělá inteligence v návaznosti na to s tím dokáže pracovat, protože si taky něco myslí, nebo vlastně pracuje s tím na základě předchozí zkušeností. Jako my, když hrajeme třeba dejme tomu CSko a teďkom víme, že se něco na té mapě stane a my si říkáme, aha, tam nepůjdu. Nebo jo, poslední dva hráči jsou tam a podle toho zareagují takhle a takhle a takhle, protože reaguju na základě nějakých předchozích zkušeností, na základě nějakých patternů, co mě naučil třeba nějaký youtuber, co jsem někde dokoukal, nebo co mi prostě došlo. Je to takový pokr, mám prostě play v ten moment v návaznosti na ty předchozí zkušenosti nebo věci, co se staly, protože čteme tu hru, víme, jaký je scoreboard, víme, kde se nachází naši spoluhráči, kde se pravděpodobně nachází oponent. A to samý může dělat ta umělá inteligence. Ona s těma datama může pracovat, ona může odhadovat. Takže si myslím, že za tak... Za nějakou dobu, třeba rok, dva, budeme tady mít prostě úplně kompletní natrénovanou umělou inteligenci, která bude fungovat jako šílený helper třeba do CSka a bude to působit, jako kdyby za váma stal nějaký profesionální hráč a radil vám, jo? Představte si, že prostě hrajete a teďkon vám to dá prostě možnost v tom daném momentu toho kola, jo? A k tomu třeba nějakou procentuální šanci na výhru. Já nevím, jenom myšlenka moje. Někdo by teda mohl říct, že tady to cheatování není, protože to není tak, že byste měli wallhack nebo že byste měli aimbot. Nemáte vlastně žádný informace navíc, jenom to, co už dostáváte legitimně z té hry, tak ta umělá inteligence vám s tím pomáhá, jo, takže to, jako kdybyste zase měli Einsteina prostě a ten vám říkal přesně, co máš dělat a rovnou by ti to kresl vlastně nerušivě na ten monitor, což je prostě crazy. Já bych tady o té problematice a o té umělé inteligenci mohl mluvit hodiny, ale zase nechci krást váš čas, takže se budu těšit na váš názor, co si o tom myslíte vy, jaký vy na to máte názor, jestli se vám tahle myšlenka líbí, nelíbí, nebo prostě celkově, co si o tom myslíte. Já díky za váš čas a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.